Tak minulý týden nás bylo zhruba 20 tisíc na Václaváku. Bylo to proto, protože nesouhlasíme s nečinností našeho prezidenta Miloše Zemana a požadujeme odvolání našeho ministra financí Andreje Babiše. Teďka tuto středu 17. května se tam scházíme znovu a já už tam jdu teď a vy všichni se mnou. Pojďme. Thank you.